udělat rentgen pacienta v horizontální i vertikální poloze. To umožňuje nový přístroj, který pořídila Krajská nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Ten původní byl už totiž na hraně životnosti. My jsme zlepšili teda jednak zobrazení toho přístroje a jednak ergonomii. Vyšetřovna, která tady byla původně, byla menší, přístroj byl větší, takže tady byl problém vlastně s navážením pacientů, s obsluhou toho přístroje. V tomto se to změnilo k lepšímu. Přístroj tohoto typu je jediný v nemocnici. Aktuálně však probíhá zaškolování ještě na druhém novém přístroji. Oba musí zvládnout nepřetržitý provoz. Je to pro potřeby urgentního příjmu, takže nejčastější pacienti jsou pacienti z úrazovky, z urgentního příjmu, z interny, z chirurgie. Tam byl zásadní požadavek na to, aby to byl přístroj, který je jednoduchý na ovládání, spolehlivý a aby hodně vydržel. Přístroje jsou navíc šetrnější k pacientům, protože optimalizují dávky ionizujícího záření. Na oba se nemocnici podařilo využít dotační projekty za necelých 22 milionů korun prostřednictvím fondu Evropské unie. Bývalá budova Perly v Hilvátech se stala součástí majetku města zhruba před 10 lety. Nedávno se na ní zaměřila pozornost. My jsme celkem logicky upřednostňovali řešení Perly 01 ve středu města, ale v letošním rozpočtu máme už alokovány finanční prostředky právě na projektovou přípravu, abychom mohli začít řešit i tento objekt. Tenhle objekt původně sloužil jako administrativní budova, byl součástí areálu bývalé Perly 06. Závodu 06. Radnice zatím zvažuje v něm vybudovat startovací byty. Já si umím představit, že by startovací byty v této lokalitě být mohly. Otázka je, jak se na tuto problematiku bude dívat i hygiena, protože celý areál je rozprodán v rámci insolvence. Jsou zde ovšem také výrobní prostory. Budova je momentálně opuštěná. Podobně jako sousední objekt bývalé barvírny, který je také v majetku města. Obě nemovitosti mají jasné zaměření. Je to taková jako základní dokumentace, kterou budeme potřebovat pro zadávání projektů. A jedná se o půdorysy, o zaměření a zpracování výkresové dokumentace. Prvním krokem k proměně bylo zadání dispoziční studie. Ta studie má prověřit právě, jakým způsobem by se objekt mohl rekonstruovat, kolik by zde malometrážních bytů mohlo vzniknout a v jakých předpokládaných nákladech. My máme požadavek, aby tato studie byla vypracována minimálně ve dvou, ideálně ve třech variantách. Ten objekt má nějaké dané dispozice, nějaké danosti. Je tady schodiště, od toho se odvíjí centrální chodby, takže teprve zjistíme, za jakých předpokladů by bylo možné vůbec tento objekt pro účely bydlení využít. Otázkou je také případné využití prostor v podkroví. Studie by mohla poskytnout i bližší pohled na finanční stránku rekonstrukce. My budeme celkem logicky na základě té zpracované koncepční studie poměřovat, jak se říká, cena výkon, co znamená investice oproti získanému majetku a případná vratka finančních prostředků do rozpočtu města stran nájmu. Jejím obsahem by mohly být i další požadavky pro případnou přestavbu na startovací byty. Jestli by se sem například nemuselo vložit další schodiště, nebo jaké všechny parametry bychom museli doplnit, aby ten objekt fungoval. Také vnímáme, že stát připravuje nový zákon o bydlení, který by nám právě mohl pomoci řešit tuto situaci, takže chceme být připraveni do těch let následujících a ten první odrazový můstek je ona koncepční dispoziční studie. Výsledkem posouzení jednotlivých variant studie by mělo být rozhodnutí, jestli se bývalý závod Perly v Hilvátech v budoucnu promění ve startovací byty či nikoliv. Bezmála 7 milionů korun investuje Středočeský kraj do obnovy tří chráněných území. Peníze z operačního programu životního prostředí mají jít na zlepšení stavu Žerky na Mělnicku, Dymokurska na Nymbursku a do lesa u Libeže na Benešovsku. Například v tom lese u Libeže, tam roste vzácný zvonek hadincovitý. To je rostlina silně ohrožená, která roste pouze zhruba na 10 lokalitách. Došlo právě k jejímu velkému úbytku kvůli tomu, že už se tolik tradičně nehospodaří jako dříve. Ochranu ohroženého zvonku má v lese u Libeže zajistit drátěné oplocení, které rostliny ochrání před zvěří. Tím ale práce nekončí. Ty zvonky se oplotí, aby byly chráněny před okusem zvěře, plus se ještě bude pečovat o tu lokalitu, to znamená, že se tam vykácí smrky, které tam nejsou původní, a budou se tam naopak vysazovat nějaké listnaté dřeviny, které jsou vhodné na tuto lokalitu.
Cílem je pro ohroženou rostlinu vytvořit přívětivé prostředí. Vlivem úpadku tradičního hospodářství totiž výrazně ubylo například pasek, remízků, mezí a světlejších listnatých lesů, které lépe zadržují vlhkost a kde se obecně zvonku hadinkovitému dařilo nejlépe. Ty další dva jsou Žirka na Mělnicku a Dymokursko na Nymbursku. Tam by mělo jít například o vyřezávání náletových dřevin a o starání se právě o různé trávníky. Podobných přírodních rezervací a evropsky chráněných lokalit má Středočeský kraj na starost víc než 200. K obnově zmiňovaných ploch by měl kraj přistoupit během příštího roku. Předpokládaná investice do všech tří projektů je 6,9 milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Jedny z nejveselejších oslav v roce vypukly před popeleční středou na Masarykově náměstí v centru Ostravy. Chybět nemohl tradiční jarmark, stejně jako pravá masopustní zabijačka řezníka Krkovičky a také maškarní průvod. I přesto, že s počasím to bylo jako na houpačce, ani déšť neodradil návštěvníky od veselení se, hodování a oslavování konce masopustu. Téma letošního ročníku se linulo v duchu pověstí, které se k ostravskému kraji vážou. Ani se nehne. Pojď mi pomoct, ty největší a nejsilnější ovečko. Já už osobně jsem dávno chtěla zpracovat dramaticky ostravské pověsti a teď jsem si říkala, že masopust, že se to jednak hodí a jednak to bude hodně ostravské téma. A protože nyní nastala doba postění, bylo potřeba si ještě naposledy splna hrdla pohostit. Proto dorazil řezník Krkovička, který dovezl nejen spoustu masných dobrot, ale také přímo na náměstí předvedl, jak to na takové pravé zabijačce vypadá. Nože tedy holahy lidičky, celý ostravský rynek, pojďte tady za dámy, pojďte tady za čuníkem. Předvedeme lidem přímo tady na místě výrobu jitrnic, jelit, tlačenky, budeme řezat, sekat, bourat, vařit a samozřejmě na závěr nesmí chybět zabijačku a polévka prdelanka, tak jak ji každý zná a jak jsme zvyklí z časů našich báb a dědů. Co je ale tím základním tajemstvím, aby dobroty z vepře chutnaly jako za starých časů, to nám řezník Krkovička přece jenom nakonec prozradil. Recept a tajemství je jasné. Nic neměřit, nic nevážit, s ničím se příliš nepárat a hlavně dělat věci poctivě. A to vždycky, vždycky platí. Samozřejmě jsme velmi rádi, že jsme tady ve vytříbené společnosti lokálních výrobců a prvovýrobců a na to samozřejmě klademe všichni ten základní důraz, aby jsme nabízeli prvotřídní řemeslnou poctivou práci. V pozdějších odpoledních hodinách proběhlo na pódiu slavnostní předání masopustního práva, kterého se chopil starosta Moravské Ostravy a Přívozu. A následně se pak průvod masek vydal do přilehlých ostravských ulic. Je pravda, že v dnešní době asi lidé nedodržují ten masopustní půst, jak se říká 40 dní, ale já jsem moc rád, že tady ta tradice u nás funguje a na Masarykově náměstí už vlastně máme 14. ročník masopustu. My žijeme ve velmi moderní době v různých půstů, nejen tedy toho masopůstu, ale očišťování organismu a tak dál. Myslím si, že jednou za čas ten organismus skutečně nechat od mastných, tučných věcí odpočinout. Závěr oslav patří vždy tradičnímu zabíjení hospodářského zvířete a pochovávání basy, která je symbolem plesů a bálů. Těm by mělo být podle dávných zvyků v nadcházejícím období konec. Tahle tradice se již ale nedodržuje. Já jsem úplně nadšený, moc se mi to líbí. Celý průvod byl fantastický, program perfektně zvládnutý, takže velké poděkování CKVčku, velké poděkování Ostravskému muzeu, vlastně všem účinkujícím. Možná roztancujeme ten déšť, uvidíme. Počasím se nic nedá dělat, tady jsem poprvé a přijdu zas. Nebyli jsme tady, když byla ta ovarová polívka, ale teď si něco chceme ještě dát. V každém ročníku lze to zlepšit, prasátko bohužel zmizelo strašně moc rychle, takže se nedostalo na všechny a to je to, co můžeme zlepšit. V příštím ročníku můžeme mít více prasátek.
Historicky první hru pro děti bude mít ve svém repertoáru již za několik dní divadlo Radka Brzobohatého. Pohádku Čarodějnice Bordelína podle knihy Sandry Draželové Zlámalové již herci pilně nacvičují. A je to pohádka o čarodějnici, která je nepořádná. Je to bordelářka obrovská a přistěhuje se do lesa, kde žijou zvířátka a rozhodne se jim to tam obrátit vzhůru nohama. No a v podstatě oni s ní bojujou, protože ona chce být tak nějak jako hodná, ale zároveň něco jako tlačí k tomu, aby byla zlá, i její rodina čarodějna. No a jak to dopadne, to já zase úplně nemůžu prozradit, ale každopádně je to pohádka, která vlastně není úplně určená jenom dětem, ale je určená i jakoby dospělým lidem, protože tam máme, řekněme, fóry, který ocení dospělý člověk, ale zároveň si myslím, že je to taková milá pohádka i pro ty malé děti. V pohádce plné písniček čar a kouzel se mohou diváci těšit také na skvělé herecké obsazení. Hlavní roli hraje vlastně Alžběta Fischerová a Charlie Doubravová, tak to jsou bordelíny. Pak tam taky můžete vidět Lucii Kožinovou jako čarodějnici, Petra Klimeše a Báru Kepkovou, ještě Aničku Kulovanou a další. A proč by diváci měli na pohádku o čarodějnici bordelíně zavítat? Víte, já si totiž myslím, aspoň ze své vlastní zkušenosti. Já vždycky, když jsem chodil do divadla se svýma dětma, kterým už dneska je třeba 23 let teda, ale pamatuju si na to ještě, tak já měl problém, že jsem koukal na ty pohádky a jako jsem se jako rodič tam vždycky nudil. Bylo to vždycky o tom, že jako musím to s tím dítětem přežít. A spousta mých kamarádů a všech mi to vlastně potvrdili, že to mají to samý. No tak já jsem se teďka pokusil udělat trošku nestandardní pohádku, která by mohla bavit právě i ty dospěláky. A jsou tam spousta, jako je tam spousta fórů, které skutečně jsou pro velký, dospělý i pro starší. A myslím si, že je to celorodinná záležitost. Takže možná, že ten důvod tady je, že se vlastně pobaví úplně všichni a nebude to jenom pro to dítě. Hra má premiéru 18. března a pro diváky je připravena vždy převážně o víkendech. Přesné termíny jsou zveřejněné na webových stránkách divadla. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Druhou letošní společenskou akcí v Bochově na Karlovarsku byl po reprezentačním plese Maškarní rej pro dospělé. Událost, kterou mají místní velmi rádi, se vyvedla i letos. Myslím, že i dospěláci se potřebují bavit a výroba kostýmů a letošní neuvěřitelná účast všech možných masek, toho jenom důkazem. Účast masek byla hojná, měli jsme tady 14 jednotlivých masek a 9 skupinových masek. A skupinový tak se počítají od dvou členů po velikánskou bandu. Masky tady hodnotí všichni, vlastně každý před promenádou masek dostane hodnotící lístky a všichni by měli spravedlivě vyhodnotit, která maska je nejlepší, která tady dělala největší legraci, srandu a užila to nejvíc. Do soutěže se zapojila i hudební skupina Potíže, která jinak sklízela aplaus mnohokrát za večer. A zdejší kulturní dům ožije další maškarní přehlídkou již v březnu. Další akce nás čeká zase maškarní, ale tentokrát dětské a bude 18. března a tímto vás všechny zveme. V Bochově se pro letošek počítá s celou řadou společenských akcí. V květnu nás čeká tradičně šlapání bochovském, na to se hrozně těšíme. To je první venkovní akce, která je prostě úžasná. Konečně si můžeme sednout ven na sluníčko, opékat buřty a užívat si. Pak nás vlastně čeká v červnu dětský den. Přes léto máme takovou trošku pauzu, aby jsme nazbírali síly na jarmark, který bude zase v září. Všechny kulturní a jiné události, včetně důležitých informací, můžete načerpat na stránkách města www.mesto-bochov.cz.